Yo. Jo, je zhruba 1 hodina pondělí ráno a já jsem zrovna dodělal věci, co jsem ještě chtěl dodělat toho minulého týdne a nastavil jsem si cíle a habits na tento aktuální týden. A týdenní cíle, který mám, tak je především vyprodat můj Launch Boosted Hustlera, což je můj suplement nebo kofeinový tablety, kterýho máme naskladněných pouze 100 kusů, takže to by neměl být zásadní problém, ale zároveň je to prostě cíl, kterýho chci dosáhnout, protože chci začít ten brand s úspěšným startem. Druhá věc je, tak chci vytvořit novou sales strategii pro Hustler Society, protože doteď jsme úplně neměli žádnou jakoby replikovatelnou sales strategii, ale tenhle týden si ji chci nastavit, abych ji potom přes Vánoce a do nového roku mohl vytvořit a začít aplikovat. No a potom věci, co budu dělat, tak každý den budu meditovat, protože já osobně mám meditace rád, jenom tak často nemedituju, protože dlouhodobě jsem z toho necítil tak velký benefit, ale teď jsem další dobu nemeditoval, takže bych se rád k tomu vrátil a uvidím, zda z toho třeba v tuhle chvíli budu benefitovat víc než předtím. A věc, co nebudu dělat, tak nebudu konzumovat žádný TikTok, žádný Instagram Reels, ani nic takového. Prostě 0 short formu a myslím si, že by to neměl být žádný problém. Samozřejmě, že pro klienty se budu muset dívat na jejich short form, ale nebudu určitě scrollovat na telefonu, protože mám málo času a tohle je moje cesta, jak si přidám nějaký hodiny do svýho dne, protože v téhle fázi mýho života je můj kalendář packed as fuck. Bojuju fakt o každou 10 minutu, kdy se můžu věnovat různým věcem a tohle mě určitě pár hodin během toho týdne ušetří. Teď už si jdu jenom hodit večerní rutinu, jdu si číst knížku, jdu se osprchovat, potom zítra si jdu plnit cíle. Uvidíme se. Možná, když se díváš na tohle video, tak přemýšlíš nad tím, co to vlastně celý ty dny dělám na tom počítači. A já bych ti rád trošku prozradil, jak funguje můj biznis z toho důvodu, že může to působit hodně chaoticky a nejasně. No a v těchto videích jsme k sobě přeci upřímní. Takže první věc, co mě vlastně vydělává nejvíc peněz a co mě živí, je moje digitální agentura SwipeHype. Je to agentura, ve které děláme sociální sítě pro naše klienty. Teď nově máme i virtuální asistenty a tak dále. A tomu se věnuju zhruba 1 hodinu denně. To je spíš taková údržbářská práce a vedení týmu, protože tam máme relativně dobře automatizované procesy a máme hlavně hrozně skvělý klienty, který mě neberou šíleně moc času. A to mě vydělává stovky tisíc měsíčně. V minulém týdnu jste viděli, že mě přišly zhruba 2 platby od klientů, které byly dohromady 100 000 korun. No a tenhle týden očekávám něco podobného. Takže SwipeHype je to, co mě živí. Potom další zajímavost, co hodně lidí neví, je to, že druhý projekt, co mě vydělává nejvíc peněz, není moje komunita, nejsou to žádný fyzické produkty a tak dále, ale jsou to moje hustly, co jsem rozjel v minulosti. Protože jsem zhruba v roce 2020 vybudoval YouTube kanály, který dohromady za 1 rok měli přes 2 miliardy slídnutí. No a to mě vydělává doteď peníze, i když do toho aktivně neinvestuju žádný čas. Takže jednou za čas si k tomu sednu, prostě pořeším tam nějaké věci, co jsou nutné, ale jsou to v uvozovkách mrtvý projekty, ale je krásný, že ty mrtvý projekty stále vydělávají peníze. Jedná se především o YouTube, o nějaký affiliate věci a tak dále. A tam někdy vydělávám 10 000, někdy stovky tisíc, záleží na měsíci, ale obecně je to projekt, co mě vydělává na druhém místě nejvíc peněz po agentuře. No a třetí projekt, co mě v pořadí vydělává nejvíc peněz, je moje komunita Hustler Society, kde učím, jak rozjet digitální agenturu, jako mám já SwipeHype, ostatní studenty. A je to super, protože je to něco, co mě dává úplně největší smysl, protože to plní to moje poslání a vím, že ty lidi doopravdy dokážu dovést k těm výsledkům. Protože vím, jaký to bylo pro mě, když mě bylo 14 a hrozně jsem chtěl rozjet nějaký biznis. A nevěděl jsem, kde jsem začít, nevěděl jsem, co mám dělat a když už jsem něco zkusil, tak to nefungovalo. Proto jsem vytvořil tenhle vzdělávací program, kde vlastně v tuhle chvíli už máme, bych řekl, jasný blueprint, krok za krokem, jak začít vydělávat online nezávisle na situaci. Skvělým příkladem je to například Tomík, který ve 14 vydělal svoje první peníze a v 15 překonal 100 000 korun
ale těch studentů, co překonalo 100 000 korun, je už v tuhle chvíli 15 a víc jak 34% naší komunity vydělalo peníze skrze ty metody, co učíme, což je extrémní nadprůměr. Prakticky nenajdete komunitu, která by měla tak vysoký procento úspěšnosti, protože typicky je to prostě 1 z 10, 1 z 20, 1 z 50, komu se podaří uspět. A u nás je to prakticky každý třetí a to je vlastně třetí biznis, kterýmu se věnuju každý den. No a potom mám ještě jiný projekt jako Swipe Academy, který je nerozjetý, je to minusový projekt v tuhle chvíli. A potom můj Hustler brand, který je vlastně v tuhle chvíli taky v minusu, protože jsme ještě nic nezačali prodávat, ale do toho dávám extrémní důvěru. Já mám v plánu ten Hustler brand vyškálovat na 100 milionů ročně v obratu za následujících 10 let, protože si myslím, že je to reálný. Myslím si, že celosvětově je hrozně moc hustlerů, pro který dokážu dělat ty perfektní produkty, protože mně jsou upřímně ty produkty pro hustlery a třeba ta komunita dělá hrozně lehce, z toho důvodu, že já ty produkty vytvářím pro sebe nebo pro své minulý já. Hustler Society je pro mě, když jsem začínal, neměl jsem okolo sebe ty správný lidi, neměl jsem správné vědomosti a všechno tohle jsem vlastně vytvořil, udělal jsem ty nejlepší podmínky pro moje minulý já a tím pádem z toho dokážou benefitovat ty lidi, kteří jsou na podobné cestě a já vím, že jich je kurva hodně. No a to stejný bude s mým Hustler brandem. Já taky beru suplementy, které mě podporují v tom mém životě, které podporují tu moji produktivitu. Ale nikdy jsem neměl ty ultimátní tools, ty nejlepší tools, který mě boostly. A proto jsem vytvořil tenhle brand, který vlastně vytváří jenom to nejlepší pro lidi, kteří žijou v takovém rychlém tempu, extrémně produktivním, stejně jako já. Nicméně mám v plánu tenhle týden ještě douzavřít 2 nebo 3 klienty a potom budu pokojnej až do nového roka. Takže jdeme na to. Jo, máme večer a pracuji teď aktuálně na smlouvě pro nového klienta, protože tam máme hodně speciálních podmínek, takže nemůžu využít ty šablonové smlouvy, co například dáváme k dispozici i u nás v komunitě. Nicméně to není důležitý, potom musím začít pracovat na Boosted Hustlerovi. Teď je úterý večer, mám středu a čtvrtek a ve čtvrtek dropujeme. Webovky nejsou 100% funkční, jsou udělaný, jenom nejsou 100% funkční, nefunguje tam zásilkovna a tak dále. Takže to musím udělat. Já nemám žádné zkušenosti s děláním Shopify e-shopů, takže to bude zábava. Zároveň marketingové e-maily do waitlistu lidem, tak aby se to co nejrychleji vyprodalo, nic nemám. Budu dělat zítra a nemám žádný balení. Za prvé nemám ani ten suplement, ten dorazí ve čtvrtek nebo v pátek, ale za druhé nemám ani do čeho zabalit. A potom mám ještě takový děkovací kartičky a ty jsem ještě nedovytvořil. Sice můj tým mi už připravil tak, abych tam upravil ten text, ale ještě jsem ho neupravil. Takže jsem slušně pozadu a jeden z cílů pro tento týden je vlastně vyprodat toho Boosted Hustlera a uvidíte, že já jsem důkaz toho, že i když nejste perfektní, i když prostě 90% věcí nemáte udělaný tak, jak by měli, tak i tak to může fungovat, protože i přesto, že jako jsem dost underprepared, tak to bude vyprodaný, jako jsem o tom přesvědčený, takže teď jdu dodělat smlouvu a jdu na tom pracovat a potom třeba trošku spánku, protože za poslední noc 4 hodiny, nic moc, zítra to nebude o moc lepší, zítra mám brutálně nabitý den, zítra začínám s kolama, jeden kol za druhým a vlastně to, co vy v těch videích teď se mnou prožíváte, tak to je extrémní boost v momentu, protože já dostávám ten svůj biznis na totální obrátky, na násobně větší a to ukazuje úplně jasně, že pokud se cítíš stuck ve svém životě, což já jsem se i chvílema cítil, tak potřebuješ jenom nějakou akci, potřebuješ něco, co pomalu rozpohybuje to kolo a uvidíš, že když se otevřeš příležitostem, tak to bude roztáčet čím dál rychleji, získáš momentum a potom můžeš prostě vystřelit do fucking stratosféry, protože samotně dneska se mě ozvali 2 potenciální klienti sami od sebe. Za tenhle poslední měsíc se mi ozvalo zhruba 10 potenciálních klientů. Nejedu žádný reklamy, nedělám prakticky nic pro to, abych získal tyhle klienty, ale oni ke mně chodí sami. A myslím si, že je to jenom z toho důvodu, že mám momentum a že jsem otevřený příležitostem a hned ve chvíli, kdy přijde příležitost, tak ji chňapnu. Pro příklad, teď před chvílí mě psal jeden týpek, že by mě rád dohodil nějaké firmě a jestli si nemůžeme dát call příští týden. Tak já jsem mu řekl, a co teď? A on, dobře, teď nemůžu, ale zítra v 8 si udělám čas.
Takže místo toho, než abych to odsouval na příští týden, kdy se může stát hromada věcí, bude před Štědrým dnem, nebo bude to ten týden před Štědrým dnem, tak to uděláme teď a já mám ještě šanci získat před koncem roku peníze, protože hromada firm se snaží zbavit peněz před koncem roku, aby platili co nejnižší daně. A tím pádem třeba těm firmám můžu dát i tu nabídku, že můžu vyfakturovat 3 měsíce dopředu. A oni si takhle načtou kredit dopředu, ale budou to mít do mínusu v tom aktuálním měsíci. Takže využívám všechny tyhle příležitosti. Prosinec, hodně strong měsíc a myslím si, že leden a únor budou jako brutální, úplně šílený. Takže já se jdu pustit do práce. Tak je to celkem vtipný, pracuji zrovna na tom Shopify e-shopu. Shopify e-shop jsem vytvářel naposledy tak před 7 lety. Takže je to celkem fun. A největší fun je, že nemám žádný fotky ani gify, tak jsem si tak nějak musel trošku vypomoct. Asi to není úplně legální, ale na launch to stačí, takže ukážu vám, co zatím mám. Tady máme produktovou fotku, render, tady spokojený zákazníky, tady counter, kolik kusů do vyprodání, to se bude měnit potom. Potom tady máme nějaký popis, buy button, instant boost, a nějaký prostě tady maximální energie. Tady budou ještě nějaký fotky, to musím domyslet a potom jsme se tady půjčili Vlka z Wall Street, abychom líp komunikovali ty pain pointy a potom tady máme nějaký Q&A. A ještě potřebuji zařídit zásilkovnu, aby to fungovalo, ale myslím si, že na začáteční projekt to nevypadá úplně na hovno. Jak říkám, neumím to úplně dělat, ale myslím si, že to je v pohodě, že to je OK. My new bitch look like Halle Berry. But she don't love me, she too scary. Jo, mám necelou 1 ráno, totálně mrtvej, jedu zhruba od 7:30 do teď, ale tak co, grind, dneska jsem nějaký takový nasraný, už toho bylo hodně, takže si jdu trošku odpočinout a zítra mě čeká dopoledne schůzka s klientem a zítra mě čeká launch day Boosted Hustlera. Teď jsem dodělal web, tak vám ukážu, v jakém stavu je. Takhle to vypadá, když máte jenom 1 produktovou fotku a nevíte, co s tím. Prostě jsem tam nasypal gif za gifem. A myslím si, že v rámci možností a na to, že jsem to dělal já, to vypadá celkem slušně. Takže si myslím, že prodej nebude vůbec problém. Oh yes, honest. Moje láska, tam nahoře bydlím. Oh yes. Situace aktuálního launch day. Máme čtvrtek a já jsem zrovna na cestě ze schůzky s klientem. Ještě jsem se launchi vůbec nezačal věnovat. Pozitivní je, že webovky pravděpodobně fungují. Včera jsem to testoval, takže věřím, že to funguje. Ale nemám připravený žádný marketing. Teď jsem cestou ze schůzky připravil nějaký e-mailový automatizace, ale nemám to ještě kompletní. Takže musím teď rychle, mám 1 hodinu čas, připravit marketingové věci na launch. Je to hodně natěsno, nicméně bude to úplně v klidu vyprodaný. Tak, jsem na cestě z tréninku, možná taková novinka pro vás. Jezdím na kole na tréninky, nicméně teď se jdu připravit na launch Boosted Hustlera. Mám připravený e-mailový automatizace, což je úplně to nejzásadnější, protože co hodně lidí neví, tak prodám to hodně skrze můj Instagram, ale nejvíc toho vydělávám skrze e-maily na mém osobním brandu a kdo by to byl čekal, že mladí sledující, jako jste vy, budou používat do takové míry e-mail a budou častokrát díky tomu e-mailu kupovat. To je taková věc, kterou kdybych věděl dřív, že je e-mail tak důležitý, tak bych tomu věnoval výrazně dřív. A hrozně moc lidí myslí neustále na budování Instagramu, budování YouTube kanálu, budování osobního brandu prostě na sociálních sítích, ale hrozně málo lidí přemýšlí nad tím, že by častokrát bylo daleko výhodnější předávat nějakou zdarma hodnotu skrze nějaký lead magnet, což může být třeba webinář, e-book, nebo nevím, třeba mám klientku, která takhle dává zdarma afirmační kartičky a sbírat e-maily a budovat si tu značku skrze ty e-maily, protože já ve své databázi mám jenom pár tisíc e-mailů a vydělali mi fakt hodně peněz a myslím, že i Alex Hormozy říkal, že návratnost e-mailu je 35krát. To znamená, že každá koruna, co jde do e-mailu, ti vydělá 35 korun. No a dnešek toho bude důkazem
až vyprodám Boosted Hustler Launch, tak já jsem to na Instagramu promoval minimálně, třeba 5krát, ale na e-mailu jsem posílal několik e-mailů a taky budu posílat e-maily, které budou chodit každých 10 minut, že jsme launchli, že budeme launchovat, že máme vyprodáno a podobně a díky tomu vydělám hromadu peněz. A to bych doporučil i tobě. Takže přestaň neustále přemýšlet nad sociálníma sítěma. Samozřejmě ty sociální sítě můžou fungovat skvěle s e-mailingem, ale začni přemýšlet i nad tím e-mailingem. Začni přemýšlet nad e-mailingem pro sebe, pokud chceš budovat svoji značku, a začni přemýšlet nad e-mailingem pro svoje klienty a podobně. Za necelých 20 minut startuje launch Boosted Hustlera. Situace je taková, že mám napsaný e-maily, které budou prodávat. Teď budu dělat ještě storyčka a myslím, že všechno půjde úplně bez problému, pokud funguje e-shop. Včera večer jsem to testoval a fungovalo to, tak doufám, že se nic neposere. A moje očekávání jsou, že tak do 10-15 minut snad vyprodáme. No a potom večer budu řešit ty objednávky, co dneska přijdou, protože nemám žádný balící materiály, nemám natisklý kartičky, které jsme si připravili s poděkováním. Jediný, co mám, tak je 5000 bitcoinů, který vyhraje jeden z prvních 100 lidí, co si objednají Boosted Hustlera. Takže taková je situace. A držte mě palce, ať tenhle launch vyjde dobře, ať můžu říkat už, že jsem e-commerce expert. Těším se, až mě tady na telefon budou chodit oznámení z toho Shopify, jak vždycky vidíte všude na reelskách, takový to prostě, byl jsem broke a teď jsem milionář, tam ty objednávky Shopify. Tak milionář skrze Boosted Hustlera se dneska ze mě asi nestane, ještě to nebude milionový projekt, ale bude to určitě první krok k projektu, který podle mě udělá obrat 1 000 000 teď následující rok. A potom věřím, že je i realistický, pokud na tom fakt budu pracovat, že se to dostane klidně na brand, co bude dělat 10, 50, 100 milionů obrat ročně. Takže mi držte palce, že tenhle launch vyjde dobře a můžete mě sledovat u toho. Moc si vážím všech objednávek, co mi tady házíte. Takže storyčka teď, klikejte, dokud vám to neunikne. Tak jo, zatím. Tak, já jsem tady ze spídění zapomněl úplně poslat zprávu do Discordu, ale to nevadí, dělám to teď. Abychom to dovyprodali, protože bych nechtěl skončit s tím, že nevyprodáme, že to by zanechalo takovou pachuť na tom launchi. Máme posledních 7 kusů, tak celkový prodej trval 34 minut, máme sold out. Jako netrefil jsem se. Trošku jsem přecenil svoje schopnosti, čekal jsem, jestli to vyprodá rychleji, ale dobrý. Co zpraštění. Doma mě čekalo milý překvapení, protože mě dorazil konečně balíček s Boosted Hustlerama. Vlastně se mi to zdá brutálně vtipný, že se mi podařilo vyprodat produkt, který jsem v životě v ruce nedržel a doufal jsem v to, že to bude vypadat všechno dobře. Všechno je určitě kvalitní, to máme otestovaný. Takhle vypadá balení Boosted Hustlera. Musím říct, že hodně pěkný, hezký balení, jsou trvanlivý asi 2 roky. Etiketa hezká, my jsme do ní investovali extra, že tady je takový ten extra lesk. Myslím si, že hotový produkt hodně slušný. Vypadá to dobře, takže já jdu udělat kontrolu kvality. Zda je všechno tak, jak má. Ale můžu říct, že jsem spokojený, jenom tady vidím, že třeba hnusně nalepená etiketa. Proto jsme jich raději prodali o kousíček míň, aby přesně takhle hnusně nalepený etikety, tak abychom to neposílali zákazníkům. Tak doufám, že ta chybovost bude malá. Ale mám radost, fucking Boosted Hustler do píči. Oh yes, tak takhle vypadá 100 Boosted Hustlerů. Mám z toho mega radost. Takže jeden plný stůl je 100 Boosted Hustlerů. Schválně si to můžete spočítat, jestli doopravdy sedí na 100. Je jich 106, vole. Ale, to je fucking úžasný pocit mít vlastní produkt konečně v ruce. Tolik práce, tolik úsilí. A vypadá to úžasně, funguje to skvěle. Tak zásadní je, že jsem vyprodal drop tady svýho Boosted Hustlera. Byl to hodně velký punk, protože jsem neměl produkt, nebyl jsem si jistý, jestli to doopravdy vyprodám. Tušil jsem to, nebyl jsem si na 100% jistý. A všechno je v pořádku, teď ještě to odeslat. Zkusím to zítra nebo pozítří odeslat, aby to došlo do Vánoc, jak jsme to garantovali.
No a potom další objednávka, další drop. Už máme připravený nápady na další produkty, takže se moc těším, kam nás to donese. Ale je to úžasný pocit a mám radost, že mám splněný týdenní cíl. Co jsem vám neřekl, tak už jsem začal pracovat i na prodejním plánu pro Hustler Society, což je vlastně můj druhý týdenní plán. A zítřejší dopoledne proto mám vyhrazený. Já celý život podnikám v digitálních věcech a je strašně krásný pocit mít v ruce něco fyzického, nějaký odraz té mé práce. Máme tady neděli, už je lehce po půlnoci, takže spíš pondělí a tenhle týden byl mimořádně úspěšný. V prvé řadě jsem splnil svůj cíl vyprodat celý drop Boosted Hustlera a celou dobu jsem věřil v to, že to vyprodám a taky jsem to úspěšně vyprodal. Nicméně nebylo to úplně podle představ, protože všechno trvalo díl, než jsem si myslel, ale můžu být spokojený, svůj cíl vyprodat jsem naplnil a mám radost, že jsme to nabalili do takových rozkošných balení. Mám taky radost, že ten produkt je dobrý, vypadá to hezky, funguje to, má to 200 mg kofeinu, je to jako fakt randál, fakt to pomáhá s produktivitou. Takže pevně věřím v to, že naši zákazníci první ocení to vlastně, co získají. No a připravil jsem si pro vás takový krátký propočítání, kolik jsem vlastně vydělal na tomhle dropu a asi budete šokovaný. Pojďme si ukázat výpočet tady Boosted Hustlera. Tak vyprodali jsme vlastně 100 kusů a těchto 100 kusů, včetně balícího materiálu a prostě všechno to fyzické okolo toho, etikety a podobně, nás vyšly zhruba na 210 korun za kus. Což je celkem vysoká cena, ale čím vyšší množství v budoucnu budeme objednávat, tím nižší tahle částka bude. Zároveň jsme byli neskušení s etiketama a podobně, takže jsme udělali hromadu chyb a vyšlo to trošku dráž. Produkt jsme prodávali za 470 korun, takže by se dalo říct, že profit je 260 korun za kus. Nicméně, co do toho není započítaný, tak grafik stál 10 000 korun. Protože jsme museli udělat nějaký brand, museli jsme udělat etikety, museli jsme udělat samolepky a tak dále. To znamená, že z mých 26 000 korun je už jenom 16. No jo, ale to není všechno. Ještě jsme museli vytvořit e-shop a tam musíme platit měsíční náklady za Shopify a musíme platit ještě 2 pluginy, který v tuhle chvíli vychází na nějakou měsíční částku okolo 2000 korun měsíčně. A dejme tomu, když to započítám na 3 měsíce dopředu, tak se jedná o 6 000. To znamená, že v tuhle chvíli už jsem jenom na 10 000 korunách profitu. Nicméně jsou s tím spojeny i jiný náklady, protože jsme dotovali trošku dopravu, aby to bylo levnější a dali jsme 5 000 v Bitcoinu, takže to vychází zhruba na 4 000 korun v profitu a z toho se ještě platí daně a různý účetní náklady, protože účetnictví musí taky někdo zpracovat a tak dále. Tak na konci vycházíme třeba v profitu na krásných 1000 korun. Takhle jsme prosím ze 47 000 vytvořili 1000 korun. Samozřejmě jsme začínající produkt, takže takhle to nebude vypadat vždycky. No a další úkol nebo cíl pro tenhle týden bylo připravit si sales strategii pro moji komunitu Hustler Society. A já jsem to s váma tolik nezdílel, nicméně jsem na tom usilovně celý týden pracoval. A tenhle cíl jsem taky naplnil a máme připravenou fakt úžasnou strategii. Máme připravenou strategii, jak budeme prodávat naši komunitu, ale co je daleko zásadnější, tak jaký změny uděláme v naší komunitě, jaký nový obsah, jaký nový strategie přineseme pro to, aby naši studenti vydělávali. Protože pokud mě sledujete díl, tak určitě víte, že Hustler Society je nejvíc vydělávající komunita v Česku. Znamená to, že víc jak 34% z naší komunity vydělalo peníze skrze metody, co učíme. A víc jak 8% našich studentů překonalo 100 000 korun ve vydělaných penězích. Tohle jsou mimořádné výsledky a žádná jiná komunita se tomu nevyrovná. No a tím neříkám, že ostatní komunity jsou špatný. Jenom zkrátka nejsou tak zaměřený na vydělávání peněz. A já si myslím, že je pro mladého člověka naprosto nesmyslný
pracovat na mindsetu. Naprosto nesmyslný hledat různé psychické cesty, jak se dopracovat prostě ke štěstí a tak dále. Protože když zkrátka nemáš peníze, tak nemáš tu pohodu a ten prostor v hlavě přemýšlet nad nějakým jiným rozvojem. Prvně potřebuješ finanční klid, abys byl dobře zajištěný, a až potom máš prostor na to tvořit. No a potom se mi stala taková vtipná věc. Dal jsem si za cíl, že se nebudu dívat na shortform, a to se mi povedlo. Nedíval jsem se prakticky na žádný krátký videa. Jednou za čas se mi stalo, že jsem si otevřel Instagram a projel jsem si 4 reelska, než jsem si uvědomil, že se na ten shortform nedívám, a potom jsem to bezproblémově vypnul. Ale ta vtipná věc, co se mi stala, je ta, že já jsem si nastavil za cíl každý den meditovat. A nemeditoval jsem ani jednou, protože jsem upřímně na to úplně zapomněl. Vzpomněl jsem si na to až v pátek, kdy už bylo pozdě, takže meditace jsem tenhle týden vynechal, to jsem nesplnil, ale nic se neděje, prostě no a co. No a teď si jdu nastavit cíle pro následující týden, který bude úplně brutálně nabitej. Já tobě děkuju za podporu, sleduj mě na Instagramu a vidíme se příště. Washa!